Ahoj děti, dnes jsme se tu sešli, protože vám budu vyprávět příběh. Abyste tomu příběhu ale zcela rozuměli, musíte být naprostém tichu. Příběh pojednává o paceše Gertrudě, která má dvě dcery. No ale jak to někdy tak bohužel bývá, jednu dceru má radši než tu druhou. Ta dcera, kterou má radši, se jmenuje Holena. Holena je protivná a rozmazlená. Pak má ještě Gertruda nevlastní dceru. Maruška je milá, hodná a nikdy neublížila ani mouše. Maruška už jí roste 18. rokem do krásy. To není pravda. Ale mezi námi lidi tahle na krásy taky moc dobrala. Já tě slyším. No, jak můžete slyšet, tak má stále dobrý. Ale zpátky k příběhu. Holena s macichou nedostala Marušku za úkolovávali různými věci. Tak, že Maruška neměla vůbec na nic čas. A jen tím Bohu posluhovala. Maruško, uklidně mi, že to jsem si včera zkoušel. A proč je tady takhle? Máš pravdu, kolikrát jsem ti říkal, aby si pořádně topila. Ti, naští pekat podřílí, a ty na jaké konečně jednou zima. Mám, musíme se nějak Marušky zbavit. Kvůli své krásy a šikovnosti mi odežene každého mládence. Máš pravdu, ale zase zastane spoustu práce. No nicméně, oni moji sladé podívám, ty jsi krásná, na které máš. Okolo stavení v ten čas procházel místní Jonák Hinek. Takové krásné stavení, Jonáka. Komu to tady asi tak patří? Pozdrav vám, krásná pano. Tebe neznám, či pak ty jsi? To tvůj otec vlastně tento stav. Máš jenom nezdržný se a jenom. Pojď, pojď. Ahoj, mládě se. Podívej se na mě, jaká jsem krásná. Ale tak je vnímá. Mládenec se Holeny zděsil, vzal nohy na ramena a dlouhou okle do stavení našalkoval jenom do špička. Děti, poslouchejte dál, jak zase macika s Holenou vymýšlí les na Marušku. Co budeme dělat? Musíme se Marušky zbavit. Máš pravdu, ale mám nápad. Taková zima je venku. Pošleme jí třeba, já nevím, profiátku. A to by bylo, že by se s tou nezmrzla a sněhem nezapadala. Maruško! Maruško, podívej se na náš stůl. Ano, už si ty strávěš, ale tady krásnými novými voněvými fialka. Ale sestřičko, teď si někdy fialky nerostou. A ty si nějaká chytrá, víš? A vidím se nebude. Maruška si vezme blek a spěšně vyběhne ze světnice. Jde po cestě. Asi ve čtvrtině své výpravy uslyší jiné zvuky, které je vyděsí a ona se jde z vyšlapané cesty. A už si myslí, že je ztracená. Začíná se smívat a já už nikde. Marušku nenapadne nic lepšího, než se vydat hlouběji do lesa v domněnce, že najde nějaké stavení. Vyjde z lesa na louku a čirou náhodou najde na zemi bednu a co v ní nevidí. V bedně byly lahve mošky. Co děti myslíte, mám se napít? No, dobře, poslouchejte dál. Protože byla Maruška chytrá a ve škole dávala vždycky pozor, věděla, že to, co najde, nemusí být vždycky dobré a bezpečné. Proto se bedně s lahvemi raději vyhla obloukem a pokračovala dál ve svém strastiplném hledání. Když tu najednou uviděla dále světlo plamenu. Kde jsem se to ocitla, dobří muži? Těší nás, Maruško. Pořád se v nás, bez nás prdět a ty. Jak pak se jmenujete? My jsme jo! Lede, já jsem tajemství, kdo zná řeka, když řeka, země spí a spí a spí. Uno, já jsem hranice, první věk na svěženku stále užede. Březen, rampou krape, z něj kapou kapky, vyvedené malé ptáče, leze ze zkuřáky. Duben, papo je šikoná holka, píš čališka hvízda, a to ptáče zase kouká, celé pišné hvízda. Květe, červenec, já jsem červená. Co to znamená? Třeba třešeň, koukni
Kamenečku, podle mámy na Kamenečku. Na sbíru je mládenečka holka na věc. Srpen, letí letí kos, kos má žlutý nos a kuklítá celé léto bez klobou vos. Září, běží měsíc po nebi s rozezmátou tváří, jestli pak se zaškodí, kde pak měsíc září. Říje, vítr fouká na louku, až se listí vzdouvá, měsíc černé klobouku voleka něco. Listopad, už nás zemou kožíšky, už nás zemou tlapky, mráz nám nechtá pod příšky s příbrný vytráky. Prosíme se, dříma od obloce, za zemi dříma, na sedmou obloce, přeji pěkné Vánoce, a je tady zimu. Žíkně, já jsem na výškodní. Když nějak na výškodní, budeš nám spadit já. Jsem sestra Volena, ale nemocný. A matce hlavně poslanej profil. Dělky, tento čas, vydá se normální. No, už jsi o tom pochybuji jako právě teď. No, jo, musíme ti pomoci. Řezne, pojď se své vlády a uděj něco k kamarušku. Co konkrétně? Mama věří sám milé. Dobře, tak tedy, jdu na to, usudne. Bratři, nemáte někdo zrovné, skočil bych profil a psychatřiku. Kráčel v pustým lese
přišla 12 měsíců. Dobrý večer, dobří muži, můžu si vás na chvíli odpočinout? Danoško, vůbec nám, co pak tě trápí? Musím domů přinést jablka. Měsíčku bylo Marušky líto a takhle jde roky u září a začaly se dít zvláštní věci. Stromy začaly hučet, zpívali ptáci a na jabloni uzrály červená jablíčka. Rychle si Maruško na ty jablíčka a utíkej domů. Maruška měsíce posledně. Natrhala si je a utíkala veselé domů. Holeně a Maceši jablíčka chutnala, ale přišlo jí, že jí bylo až moc málo. To si snad všechna jablka cestou snědla, ne? Co si neudělám, to nemám. Pojdu si na ně sám. Je to ale sám. A ty hulíce, nehoď sami. Až došla na louku, kde bylo ohniště a tam se sedělo 12 měsíčků. A za ty prodáváš malé děvče. Mám hladě. A na co máš tu? Pane, mě si dal taky rád taky. Holena spatřila jablíčka a začala je bez dovolení trhat. Měsíce je věčně přiblížil. Když už uznala, že jich měla sama dost, bez rozloučení se odebrala směr domů. Cestou narazila na bedru s lahvem. Mož, se mi pravdu. Jelikož Holena nedávala na škole vůbec pozor, nějaký neznámá věda z hlavy možku na lce zarazila. Bez strachu se proto napila, ale už se zničila, že hlavy ještě jsou odrávené. A to byl trest za její nepozornost. Věřím ale děti, že vy ve škole vědomě posloucháte své paní učitelky. Ale pojďme se podívat, co se tak dělo bez Holeny. Kde ta Holenka jenom může být? Mám takový pocit, že se paní Maruško budeš muset podívat. Ale Matějko, si někde zapadnu. Ale prosím tebe, nevel a divý na ní. A bez ní se nedrace, jim? Ale mám svůj zvící právě. Tak to si myslím. Maruška pomůžila v té hrozné dálnici hodiny a hodiny. Byla jí obrovská zima. Ale když se jí Holenku nepodařilo najít, rozhodla se, že se vrátí, protože začínala být hladice čím dál tím silnější a silnější. Začínala mít na nohou a rukou silné obrzliny a u nosu jí začaly dělat rakouchy. No to si snad máš legraci, kde máš Holenku? Ale Matějko, nás mě zahal do ní. Nepovídej, mám takový pocit, že co si sama nedala, to nemám. Do lesa sama si Holenku najdu a tyto lidi pořádně vycítit. A běhat jak tyhle lidi pěkně se Holenku vrátí. Maruška šla s brkem uklízet chalupu. Mezitím se Macinka oblékala a přikročila naposledy práci domů a už se nikdy více nevrátila. Holenku hledala opravdu poctivě a taky se pořádně unavila. Když se jí do cesty připletla beta z lahvy, které stále životy jí Holeny, ani ona neodolala a napila si jí dva brety. Proč ten příběh tak znám? To bude tím, že jsem ho sám téměř před 50 lety prožil. A dotes žiju s
Maruškou i se svými pěti dětmi.